politici, to je smečkatá. Ty nemáš žádné úkoly? Mám. No tak šup, učit se. Tati, víš o tom, že rok 2011 byl vyhlášen rokem dítěte? Jo. A u nás doma pořádně. Tak to nic. No, jako by se to naší domácnosti vůbec netýkalo. Tak hele. Jestli jsi někde viděla tu svou Barbie mořskou panu, tak to řekni rovnou a nedělej k tomu tyhle ty politický úvodníky, jo? No, Jovo, ty mě urážíš. Tak promiň. Tak o co ti jde? No, budeme si spolu hrát. Tak dobře, no. Na co si chceš hrát? No, já budu tvoje maminka a ty můj syn. Tak dobře, no. Já budu syn. A jako doopravdy? No doopravdy. A nevyvlíkneš se z toho? Nevyvlíknu. Super. Jeli to, kopi to, platí to. No počkej, já to šelče. Promiň, mami. Nemáš nic jiného na práci? Co bych měla jako dělat? Šprtat se. Sám říkal, že v tématice plaveš. Teď zrovna nemám chuť. Tak milost pán nemá chuť. To bude paráda, až dostaneš basu. Já ti to žehlit nebudu. Tak dobře, maminko. Já ti slibuju, že se na to hned zítra vrhnu. Jen aby. Dneska jsem nějaký utahanej. Tak večerníček vyčurat a spát. Co? A pořádně se umej. Vždycky se tam ošmrdláš a je to. No počkej. No? To si pořád hrajeme, nebo to myslíš doopravdy? No, to si pořád hrajeme, ale myslím to doopravdy. Nejsem doma. A kde jsi? Prosím tě, tuhle vypnu. Haló? Haló? No tam nikdo není. To byl asi ten náš nový soused. A proč by měl jako volat? Proč zrovna tobě, proč ne mě? Jo tak, tak ty budeš jako maminka záletnice, jo? Ty jsi říkal, že ženský jsou všechny stejný. A mimochodem, zítra jdeme k babičce na oběd. Tak to mě ani nenapadne. Je to matka tvojí ženy, tak by si jí měl vážit, porodila tě. Ale mě neporodila, teď chyně. Tak proč jí říkáš maminko? Protože musím. Ale to není telefon, to je venku. Tak snad se mám zvedat, jdi otevřít. Nazdar, Karliku. Nazdar, tak kde? Hele,
To je jenom taková hra. Aha, Petra. Počkej, já si jenom vemu nějakou kačku a jdem. Kam chceš jít? No na pivo, ne? Tak nikam. V lednici máš kofolu. Hele, nebuď drzá, jo? Dal jsi mi své slovo. No tak dobře, no. Tak. Milá maminko, dovol mi, aby si tady s Kájou zašel na jedno. A šest piv. S Karlem rozhodně ne. Chceš dopadnout jako on? Čtyři